Koho, že jsem napadl? Koho? Ano? Tamhle na mě ječí z okra, že jsem napadl malýho kluka. Teď už to natáčím, protože to zařízení už konečně začalo fungovat. Jo, tamhle ty mě napadly. Nejdřív jako takhle koukám, prostě říkám pěkný BMW, líbí se mi, tak se na něj podívám takhle, protože procházím tamhle po chodníku, já už se klepu, protože já jsem z těchto těch lidí úplně hotovej psychicky. Jak mě... No, pravda je, že vy nejste lidi, chováte se jak zvířata. Panejka. A teď je to pravda. Já se omlouvám, ale já to tak prostě cítím. Jo, jasný, takže... Proč máte ten... Protože na mě dvakrát útočil, tak jsem vyloženě jako použil hrozbu namířeným pepřovým sprejem. Jo. On pak přestal, jak jeden, tak ten druhý. Jo. Tamhle ten v té zelený bundě mě chtěl napadnout, takže jsem mu uhnul a použil jsem hrozbu pepřovým sprejem. A tamhle ten v té kšiltovce s tím respirátorem taky, takže to samý. Jo. Jasný, takže helejte. Teď si vypnem ten telefon. Jo, proč? To nahrávání. No tak já to taky budu nahrávat, že jo, jako jestli, tak si vyndám taky. Budeme si nahrávat teda navzájem. Ano, můžete, mě to nevadí, já postupuju úplně teda, oficiálně. No, on to teď přiznal, už jsem ho chtěl umlátit, i to nic, slyšíte. Tak, tady v tašce máte teda co? No, balík. Jo, takhle. Byl jsem v zásilkovně. Jo, byl jste v zásilkovně, já se jenom ptám, co tam máte. Jo. Co se vám teda stalo? Dál, zeptám se, jak s tím souvisí to, co mám v té tašce? Tak můžu se zeptat, co tam máte. Rozumím. Tedy bylo něco odcizeno nebo tak? Ne. A tudíž vlastně není žádný právní důvod mi tuhletu otázku pokládat. Dobrý. Rozumím. Nechci se vás nějak dokrout, ale já tady seším to, že tamhle ten v té zelené bundě... Tak já vás poprosím doklady teda nějaký, jo? No, tak to nemám. Já jsem vypadnul narychlo, protože mi málem ujel vlak, takže můžete si mě vylustrovat. Já potřebuji nějaký doklady, jo? Takže asi teda, když mi nepředložíte žádný doklady, tak ho budete muset asi jet s náma. Je zjištění totožnosti. Tak. Jo? Dál teda. Jecha Vojtěch. 10.9.2000. Pardon, já se omlouvám. Já jsem na veřejném prostranství, já si můžu natáčet, co chci. Sledujte to, jo? Přesně takhle postupoval, když mě chtěl napadnout. Na veřejném prostranství můžu. Kdybyste chodil kanálama, tak vás natáčet nebudu. Protože na mě povykujete a já jsem na veřejném prostranství. Já se omlouvám, to je budík. To je upozornění jako. Ano. A teď já mám teda řeknu, o co teda šlo, jo. Pana Jecha musíme teda ještě vylustrovat. Jo, takže já vám řeknu, o co šlo. Já teda takhle jdu, tam koukám, jak jsou ty pěkný, jako nějaký smajlík a nalepený na stromě,
takový ty, aby tam pes jako nekálel, přeškrtnutej pes s padajícím bobkem od zadku, tak jako jsem si to vyfotil, natočil, pak jsem pokračoval, takhle jak jde tenhle ten pán po tom chodníku, tamhle stálo právě to jejich druhý stříbrný auto, takže to vlastně blíž k ním. A on vlastně na mě začal povykovat, že co jako po něm čumím a to já říkám jako, že má pěkný auto, pěknýho bavoráka. Takže jako jsem koukal na to auto, ještě jsem mu řekl, že jako je pěkný, že se mi líbí, jo. A on prostě jako tak ať jako na ně nečumím a tohleto. V tu chvíli prostě já říkám, jo, že prostě jsem se normálně podíval, on že ať odsaď vypadnu. Hele, nemluv na mě, když já mluvím s pánama, jo. Ano, jo, takže takhle a já teda, on mě vyháněl odsaď, že ať tady nestojím, ať tady nejsem. Já říkám, já jsem na veřejném prostranství, ty mě odsaď nebudeš vyhazovat, jo. A on prostě jako začal být agresivní, že po mně šáhne, že mi rozbije držku a takovýhle, jo. Tak ještě mi, pane Jecha, řekni teda tu narození. 10.9.2000. Tamhle to je další, tamhle to je teď zrovna další přestupek z jejich strany, nemá zakrytej nos ani ústa. Tak bych vás žádal, jestli byste to vyřešil. Určitě, nebojte. Tak. No ano, vlastně nepoužil, jenom jako došlo vlastně z mý strany k hrozbě namířeným pepřovým sprejem. Ano, já jsem vlastně takhle, on proti mě šel, jo, z toho auta. Já si to vyfotím, jo, ten pepřový sprej, ano, co to je zač? Je to polistornádo, jako máte vy, jo. Já takovej nemám. Vy nosíte tyhle ty, ale. No, asi jo, ale. Ale s tou svítilnou ještě můžete. Jo. To máte ze vší parádou. Takže takhle on proti mě šel teda tím rychlým krokem, jo, vyhrožoval při tom, že mě zmlátí, tak já jsem teda takhle to a jo, odstupoval jsem od něj, on toho pak nechal a s tím v té zelené bundě to bylo úplně dobrý, to samý. Dobrý, tak pane Jecha, helejte, taky po té hrozbě toho nechal. Proti občanským ano, použití, ano. Jo, abyste o tom věděl. Ano, tak, teď si... ve mně teda teď to vzbuzuje důvodnou obavu, teď protože vyhrožovali jako skutečně jako to, no. Takže já se jich bojím, je to bylo, že mě vidět prostě teď tlupa. Jsme tady my, tak si ano, já vás poprosím, abyste si vzal tu tašku s tím balíčkem a tady to místo opustil, jo? Jo, tak jo. Což za naší asistence. Jo. Snad ještě, to už asi nestihnu, ale to je jedno. Co nestihne? Vlak. No, jo, to máte aby smolíka, to, no. To je jedno, no. Tak jo. Já to mám, já vysvětlím, aspoň mám dobrý video na YouTube zase, aspoň ty lidi uvidějí, co jsou tyhle lidi za. Tak jo, tak si to vemte jo. A nashledanou. Moc vám děkuju a mohl bych aspoň z nějaký větší vzdálenosti si to donatočit. Ne, pro. Jenom abych věděl, jak to bude tady vypadat. Tak když jste říkal, že pospícháte na vlak. Ten už mi stejně ujel. Jo, kolik jestli, vám jel vlak? Jestli bych si to mohl nějak donatočit. No, teď mi už taky jeden půjdu. Jo, vy už taky končíte, jo, tak takže, to pak, jo. Já jenom půjdu asi bezpečností, tady počkám, kdyby náhodou. Ano, jo, rozumím, tak jo. Já jenom takhle tady pána, že už si slušně zakryl ten nosánek a tu pusinku. No. Tak si to vemte a... aby ty lidi viděli, jaká to je komedie, tohleto právě. Já vám to řeknu, pane policisto, na rovinu. Já proti jako Romům, ani jako takhle nic. Já nesoudím člověka podle barvy pleti, ale podle toho, jak se chová. A to je právě ono. Jo, moc vám děkuju a nashledanou.